Já si dokonce nejsem úplně jistý, jestli tam byla přišlápnutá špička, jestli se jenom ty kopačky nepotkaly. No, zřejmě to vypadá, že bude kopat Klaas-Jan Huntelaar. Tak Robénovi se v jeho bohaté kariéře už povedlo pokazit pár důležitých pokutových kopů. Viděli jsme zajímavý moment, Čičarík to poslouchal nebo dostával pokyny od trenéra a běžel sprintem je předat Ochoaovi, takže zřejmě nějaký statistický údaj o tom, kam Huntelaar penalty kope. Klaas-Jan Huntelaar může posunout Nizozemsko do čtvrtfinále tohoto turnaje. Ke všem svatým se modlí mexická lavička. Z opomíjeného náhradníka se může Huntelaar stát oslavovaným hrdinou a zvládá to s velkým přehledem. Nechytatelná penalta, jednak razance, ale jednak samozřejmě přes noc.